Myslím, že musím zmáčknout jedno z těchto tlačítek. Který z nich si mám vybrat? Nemůžu se rozhodnout. Dobrá, zmáčknu tohle červené. Doufám, že mi nehodí nic těžkého. Neboj se, Quentine, nebude to velký problém. Dostaneš toaletní papír. Je měkký a lehký. Počkej, musím zničit ty ruličky. Je jich to spousta. Dobrá, jdeme na to. Začněme. Doufám, že si to bude líbit. Dala jsem si práci a vybrala jsem každou ruličku jen pro tebe. Tak chytej. Co to má znamenat? Páni, to je spousta toaletáků. A na co mi bude? Každopádně to není ta nejhorší volba ze všech. Mám nápad. Zkusím přistít, jestli se mu myje. Myslím, že to bude zábava. Zdá se, že Quentin je spokojený. Můžeme jít k Lily. Jsem mumie, která stala z mrtvých. Cizí prvek systému. Musíme ho odstranit. Aktivace režimu laserových očí. Co to děláš? Vždyť to jsem já, Quentin. Oh, sotva jsem utekl. Tento oťák hoří. Jen to ne. Požar mi to fakt ještě nechyběl. Myslím, že je konec, dobrá. Cizí prvek byl odstraněn. Můžeme přejít k druhému hráči. Došla energie. Chápu. Potřebujeme dobít baterku. Hned. Budeme muset chvíli počkat. Tak začneme. Připojím vodiče. Tak, dobrá. A je to. Nabíjím. Tak a já se zatím beru tlačítko. Přikláním se k tomu žlutému. Ale jdi se mého mačkat. No tak Lily, dej se dohromady. Hotovo. Co se děje? Divný, nic se neděje. Baterie je skoro nabitá. Moc toho nezbývá. A je to, skvělé. Musím jít druhému hráči. Lily, už jsem na cestě. Čeká na tebe něco zajímavého. Au, vy jste na mě zapomněli nebo co? Už nebojí mačka, to by to mé tlačítko. Kolikrát mám ještě zmáčknout? Nic se neděje. Prosím, mi odpovězte. Páni, to je ale touha hrát. Jsem na tebe pyšná, Lily. Hned dostaneš několik akvárek s mořskou vodou a se sami. Co to je? Proč je tak mokrý? Nechtěla jsem se sprchovat. Je toho víc. Čeká na tebe tolik porcí. Kolikrát si zmačka to tlačítko. Já se asi utopím. Vody už je to fakt hodně. Puste mě ven. Konečně si můžu vydechnout. To je tak dobrý pocit. To tlačítko se na něj mačka tolikrát. Vezmi si to, budeš to potřebovat. Ty jo, je to jako být na dně moře. Něco na tom je. Musím počkat, až ta voda teče. O, nejsem tu sama, mám tady být společnost. Napadá si něco lepšího? Je čas začít druhé kolo. Svou chybu už neudělám. Zmáčknu tlačítko jenom jednou. Ale ne, to byla nehoda. Lily už se vybrala. Skvělý. Jsem si jistá, že si tu pizzu zamiluje. Pizza? Úžasný. Nespadla jsem se. Konečně jsem měla štěstí. Jsem tak ráda, že se mě konečně taky usmálo. Děkuju. Doporučuji přidat trochu strouhaného síra. Toho není na pizze nikdy dost. Lily, tady máš. I tohle je pro tebe. Nádej si. Potřebuješ doplnit síly. Sýr? To se není pravda. Jsem tak šťastná. Pokračuj, nepřestávej. To je tak skvělý. Se sýrem vypadá ta pizza ještě lákavěji. Nikdy jsem neviděla nic chutnějšího. Já mám takový hlad. Myslím, že přidám ještě víc síra. Nenechám ho přijít na zmar. Prosím, seberu všechno, co leží na podlaze. To je taková paráda. Co to je? To vůbec nevypadá jako sýr. Ale ne, je to myš. Živá myš. Okamžitě odsud vypadni. Divné. Odkud se ten hluk ozývá? Puste mě odsud. O, páni, letající myš. Úžasný. Neboj se, Lily, mám jí. No tak zlato, přistávej. Nedovolím, aby se ti něco stalo. Padák už nebudeš potřebovat. Ty jsi tak roztomilá. Utíkej honem k Lily. Určitě už jí chybíš. A já jdu ke Quentinovi. Půjdu k němu. Páni, už jsem na sedě. A ještě jsem se nedozhodl. Dobrá, ať je to zelené tlačítko. Doufám, že tam bude něco dobrýho. Gratuluju, vybral jsi správně.
Zelená barva tě nesklamala. Dostaneš celý balík číkaček. Sama bych je rozžvejkala, ale nemůžu. Taková jsou pravidla. Je to všechno tvoje. Je to něco růžového? Pláni žvejka! Neměl jsem se dělat takové starosti. To je štěstí. Skvělý. To je ale spousta žíkaček. Mohl bych se v nich koupat. Ale přece nejlepší je sníst. A ještě můžu nafukat bubliny. To je vypadá skvěle. Odlétá pryč. Wow. Potřebuji víc bublin. Udělám tu balonkovou party. Určitě to bude zábava. A dál to bude ještě lepší. Páni, to je spousta balónku. To jsem od sebe teda nečekal. Balón? Zdá se, že se Quentin rozhodl nafouknout všechny své žíkačky. Ahoj! Zapoj se k mé balónkové party! Zdá se mi to, nebo se snaží utéct. Ale ne, to neudělá. Aktivace režimu laserového oka. Ach ne! Co se stalo s mý balónky? Jsou zničené! Padám! Jsem ráda, že jsi zpátky, Quentine. Lily a mě se po tobě už stýskalo. To je ale dobré načasování. Pěkně jsem se zasekl. Není příjemný být takhle vzhůru nohama. Dovol mi, abych ti pomohla. Gratuluju k návratu domů. Jsem ráda, že jsme všichni zase pohromadě. Moje hlava. Všechno se točí a létá kolem. Přichází další kolo. Doufám, že už si pamatujete všechny pravidla naší hry. Jo, už jsem se vybral. Výborně, to byla ale rychlost. Hra nabírá na obrátkách. To se mi líbí. Quentine, mám dobrou zprávu. Zase odhodlání dostaneš koblihy. Dobrou chuť. To jsou koblihy? To se není pravda. Těch ale je. Hustý. Nemám tolik rukou, abych je vzal všechny najednou. Začnu těmahle. O, mňam. Tyhle koblihy mi dodávají tolik energie. Chci se hýbat, zpívat, tančit. Jsem tak bdělý a plný energie. Ach ne, asi se dusím. Pomoc, nemůžu dýchat. Musím se zbavit toho knedlíku, který mi vysl v krku. Tenhle pís musí zachránit. Quentine, nebylo ti řečeno, že není hezké házet sídlem? To už jsem neměl vracet. Fuj. No nic, s ním to. O co jde? Tady jsem, Lily. Teď já se jde na tobě. Udělám to se zvořenýma očima. Není to tak jednoduchý, jak jsem si myslela. Konečně jsem se trefila. Tak, co pak tam je? Jsi méně odhodlaná než Quentin. Ale stejně tě taky chválím. Škoda, že jsi tentokrát neměla štěstí. Nevím, jak ty, ale já bych rozhodně nechtěla skončit politá lepidlem. Ale nedá se nic dělat. Co to sakra je? Co to na mě leješ? To je lepidlo? To snad ne. Fuj, to je nechutný. Lepí se to. Lily, už to nebude trvat dlouho. Ale ne. Ruce mám přilepené k tělu. Pomoc, nemůžu se hýbat. A, omyl jsem začal další tlačítko. To snad ne. Nic jiného už nechci. Páni, Lily si chce hrát. Nečekané, ale velmi chválihodné. Tak Lily, čekají ti tyhle krásné zářící kamínky. Musí se ti to líbit. Ale ne v téhle situaci. Přilepí se na mě. Tak dost, to stačí. Nic víc už nechci. No, vypadám jako nějaká diskokoule. Podle mě tě to sluší. Krásně záříš. Páni, to je skvělé. Je opravdu jako diskokoule. Party? Super. Zapínám reproduktory na plné pecky. Rozjedeme to na tanečním parketu. To je ale správná nálada. Super. Všichni tancujte. Stačí opakovat po mně. To zvládnete. Tak lidi, dobrá práce. A ještě. No tak, pokračujme. Pravo, vlevo, skvělý. Výzva se blíží ke konci a já se stále bojím rozhodnout. Který mám zmáčknout? Ani nevím. Dobrá ti to modré. Co je tam? Mluv rychle. Lily, ty jsi tak nedozhodná. Tentokrát je to bohužel oprávněné. Nemám tě čím potěšit. Fuj, to smrdí. Nemůžu dýchat. Dokonce mi slzí oči. Musím okamžitě něco udělat. Zkusím tu díru zacpat.
Ještě, že tu mám tenhle špunt. Tak to je lepší. Smradlavé ryby speciálně pro Lily. Divné. Odkud se vzal ten korek? Nechápu to. Brání nám to v pokračování naší výzvy. Budeme to muset odstranit. Moje hlava, to bolí. Všechno jsem rozmazala před očima. Tak a teďka můžeme pokračovat. Lily, vezmi si ty ryby. Jen se podívej, kolik jich je. Ach ne, co se děje? Proč to sem házíš? Já ty ryby nechci. Nechci je. Fuj, to je tak nechutný. Potřebuji plnou masku. Dobrou chuť. A, ještě jedna ryba. Tak, běž k Lily. Fuj, tohle se nikdy nezbavím. Musím hezky zamířit. To je ono, skvěle. Ale ne, jenom ne tohle. Mám jednu rybu někde v tričku. Jak ji dostanu ven? Nemůžu ji najít, nejde mi to. Nebudu ti dál vyrušovat, Lily. Quentin se už nudí. Je čas ho navštívit. Tak to je na čase se rozhodnout. Proč je to vždycky tak těžký? Páni, to je ale zajímavé tlačítko. Musí za ním být něco neobvyklého. Máš naprostou pravdu, Quentine. A než dostaneš to, co jsi vybral, měl bys si radši nasadit helmu. Helmu? To je zvláštní. Když to říkáš, ani nevím, co mám čekat. Ale aspoň jsem ochráněn. Tak můžeme začít. Tyto cukrové sušenky se chystají spadnout do tvé krabice. Jsou vynikající, ale jsou taky trochu tvrdé. Co je to? Jako by mi na hlavu padaly cihly. Ještě jsi měl tu helmu. Hodila se. A, cukrové sušenky. Je tu jedna celá. A nějaký řebíček. Nevím, co to znamená. To znamená, že tu sušenku budeš muset vyříznout za 30 sekund. Mimochodem, tvůj čas už běží. Hodně štěstí. Proč jsem vůbec mačkal to tlačítko? Nezvládnu to a prohraju. Musím se víc snažit, nechci být potrestán. Blbej řebík nefunguje. Budu to muset ukousat. Je to tak rychlejší. No tak jen ty nezaber. Ach ne, rozbil jsem ji. Co se teď stane? Neboj se, viděla jsem, jak se snažíš. I když to ti nepomůže. Ach ne, to je hrůza. Jsem celý mokrý, proč na mě liješ? Co je to za hnus? Je to jako z plašky. Budu z toho smrdit celou věčnost. Ale je to tvoje chyba, neměl jsi prohrát. To je konec. Co máme dnes jako první? Ach ne, to je kyselý sprej. Brr, je to tak kyselé, už nechci. Jess, teď ty, koukni se, co máš. Zdá se, že jsem se bála zbytečně, moje oblíbená žvejka. Modrá, tu mám ráda. Je čas jí rozmotat a ochutnat. Je tak dobrá a dlouhá. A zkusím jí sníst na čas. Třeba s tou bude nový světový rekord. Myslím, že to nebude až tak moc snadné. Dodáme trochu kyselé. A všechno to tak parádně začínalo. Ale prosím tě, určitě to bude bavit. Pojď na to. To je tak kyselé. Vůbec se mi to nelíbí. Chudinko, pomůžu ti. No, a teď už zbývá jen kousíček. Zaber. A je to. Zvládla jsem to. Bravo. Já první. Jak roztomilé. Je to vynikající dětské lízátko. Sladký dudlík. To se mi líbí. Páni, něco tam je. To je práskací prášek. Paráda, chci víc. Tak je to mnohem lepší. Nemůžu se od toho odtrhnout.
Jess, nikdy se chováš jako dítě. Záchod? Eww. To se dá jíst? Nechápu, co je to tam? Myslím, že to musím ochutnat. To je také šumivý prášek, jako u tebe. Mňam. Chci dvojitou porci. To je obžerství. Kdo pak za to brečí? Tiše, tiše, Jess. Uklidni se. No, tady máš žudlíček. Výborně, hodná očička. Tak, pojďme se domluvit, kdo první. Hurá, jsem to já. Promiň. To snad není pravda. To jsou práskací krystaly, které já zbožňuji. A zajímavé, a co je to za injekci? Je to tak sladké. Vypadá to skvěle. Aha. Je čas vyzkoušet hlavní dobrotu. Páni, kolik tam toho je? Nasypu si do pusy víc. Už cítím, jak mi to práská na jazyku. A co když to smíchám se sirupem? Tak je to ještě lepší. Mám tolik energie. Jsi na party. Yeah. Škoda, že ti ty sladkosti tak rychle došly. Podíváme se, co mám já. Ach ne, lízátko se štírem. Naléhavě musím Jess rehabilitovat. Doktor je tady. Začínám s první pomocí. Děkuji, pane doktore. Cítím se už mnohem lépe. No, tak to zkus. Nesimuluj. Je to dobré. Vidíš, bala se zbytečně. Zdá se, že jo. Páni, to je štír. Počkej. Vždyť je to hračka. Tentokrát mám modré oči. Páni jsou tak zábavné. Koukej, jak se nás prohlížejí. Nemůžu se dočkat, až vyzkouším. Jak jsou měkké. A je v nich džem. Skvěle. Trochu ti závidím. Ale tyhle oči se dají nejenom jíst. Jess, podívej se na mě. To byl jen vtip. Ty jsi tak nejemný. Kvůli těm tým srandičkám jsem úplně zapomněla na své jídlo. Teda na sladkosti. Zkusím je. Výtečné. Páni, můj jazyk je úplně modrý. Počkej, Emo. Je čas si s tebe udělat srandu. A pomoc! Nachytala, nachytala. Jen se podívej na tohle. Wow! Mám celý belík bonbonů. Skutečný sen. Jsou taky jemné a sladké. Chci ještě. Kdybych je měla štěstí. Zajímalo by mě, co je to. Vypadá to jako zubní pasta. Ale jsem si jistá, že je to něco lahodného. Zkusím trochu. Páni, to je sladký gel. Dost šetření. Je čas na velké porce. Jess, mám nápad.
spojíme naše lahodné dobroty. Vytáhni si velkou lžíci. Je čas to zkusit. Oh yeah. Jsem ready. Vypadá to božsky. Wow. Trochu těžké to žvíkat, ale stojí to za to. Souhlas, proto chci víc. Já taky. Nebudu zaostávat. No a je to. Všechno jsme snědli. Nerušme tradici. Začínám já. Ha? Vůbec nevím, co je to. Vypadá to jako parfém. Pojďme se podívat, jak funguje. Na papíře. Báni, spálil to. Vypadá to hrozivě. Myslím, že to je lepší neskoušet. I když mám ráda rizika. A stejně to zkusím. Fu, je to v pohodě. Zajímal by mě, jak to chutná. Je to dobré. Chci víc. Ach ne, to je tak kyselé. Brjo, až mi z toho cuká v oku. Doufám, že dostanu něco lepšího. Lžičky? Nejsem proti jich pár zkusit. A co, když do nich dám sprej? Dej mi. Vidím, že pro mě ti není nic líto. Wow, to je vynikající. Dej mi to. Nemyslela jsem si, že máš tak ráda kyselé. Přestaň. Je ti ho škoda, nebo co? Prostě miluju, jak se na jazyku mění kyselá a sladká chuť. Dokonale se doplňují. Začínej ty. Dobrá. Wow, to jsou krásné krystaly. Vypadají jako drahokamy. A také tak chutnají. Hlavní je se nevylámat zuby. Zatímco budeš jíst, kouknu se, co mám já. Wow, já mám skutečné diamanty. Tenhle prstínek už jsem dávno chtěla vyhodit. Ještě, že teď ho mám čím nahradit. Takový obrovský kámen. S ním si hvězda. Je dokonalý nejenom vzhledem, ale i chutí. Hej, Emma, a co je tohle? Zatím nevím. Něco divného. Už to nechci, díky. Raději sním svůj sladký kamínek. Ale to není fér. Zkusit se musí všechno. No, všechno si zkazila. Fuj, to je humus. A mňam, konečně to dobré. Líbilo se mi začínat. I když pro tentokrát bylo možné i nespěchat. Je to toxická žvejka. Nechápu, jak to může někdo jíst. Dobrá, není cesty ven. Doufám, že to zvládnu. Ach ne, mám si se spálila jazyk. Nic, hlavní je se naladit. Bylo to, jako by vybouchla v puse bomba. Zní to hrozivě. Ještě jsem měla štěstí. Tohle jsou moje oblíbené žvejky. Podíváme se, kolik jich je. Začnu touhle. Je tak natahovací. Podívej, jak se natahuje.
Jo, asi jsou dobré. A co ještě tohle? A chápu, poleba. Dám jí tam. A to vůbec nemá chuť. Ew. Bude lepší to dát pryč a užívat se chuť vejky. No to stačí, už nechci. Počkej, já pro tebe něco mám. Akorát si musíš zavázat oči. Oh yeah. Teď tě pohostím něčím velmi, velmi dobrým. Otevř si pusu do široka. Ježiši, co je to? Bouchne mi pusa. Jej, myslela jsem, že se ti to bude líbit. Dnešní challenge je tak prostá. Kousat. Lízat. Nebo nic nedělat. Jdeme na to. Haha, to koukáte, co? Teď se budu smát já. O ne, fú. Jaký mám štěstí. Začneme s teda. Vem si lžíci a začínej. To jsem v pasti. Vypadá to hrozně. A chutná. Oj. Co to bylo, pane bože? Musím si okamžitě vydezinfikovat pusu. A tak, super. Teď je tvoje řada, Andy. Možná, že to nestojí za to. Ne, já nemůžu. Možná zkusit tohle? A to je dobré. Chci ještě. Co to je? Emo, zdá se, že to je tvoje. Co? Co jsi to udělal? O, jasně, to je můj nehet. Děkuji. Je mi na zvracení. Druhé kolo. Koukneme se, co je pod pokrycí. Zdá se, že křída. Pro tentokrát má Andy štěstí. Emma bude kousat. A Ted lízat. Popřeme jim štěstí. O, na minutku. To už si dělá srandu. Co to dělá? Mrs. Green, zdá se, že jsem si vzpomněla na řešení příkladu. Špatně. Opět máš 4. A teď splň úkol challenge. No co? Pojď sem, maličký. Nechutný. Na, tu máš. Tvoje řada. To dáš, Emmy. Kousni. Ještě kousni. Nechutné. Fuj. O, Emmy, ty jsi teda pašák. Mazec. Ups, promiňte, to je ta křída. A teď uděláme selfie s bílosněžním od křídy jazykem. Jo, hollywoodský úsměv. Nové rozložení sil a královna předchozího kola odpočívá. Co? Nechápu. Jak to mám sníst? Vezmeme tento nástroj a... No vy přece víte, k čemu je ve škole slouží. Hahaha, to koukáte, co? To je trápení.
No dobrá, co mám dělat? Oj, přichytila se mi na jazyk. Ups, teď je na mě. Mám jí na čele, že jo? Jo, máš. Není to zas tak hrozný. Ano, tohle je opravdu nečekaná a nebezpečná svačinka. Andy z toho má hroznou srandu, no a Tedu se mou moc ze smíchu není. Jak k němu podejít? Ach, začnem. Jsem hotová. O, propíchla jsem si jazyk. To není nic vtipného. Teď budu potřebovat všechnu moji odvahu. Odvaha, to je dobré. Ale je třeba přemýšlet hlavou. Pěkně jste se mu smála, Mrs. Green. Plácněte se na to. No, tak dobrá, nemusíte. Andy bude kousat. Emma odpočívat. A Ted bude muset lízat. Pohleďte na to krásné jídlo. Ano, vypadá to krásně. Čím dřív začnu, tím dřív skončím. A napadlo mě něco? Opatrně z toho uděláme balónek. Zapíchneme tyčku. O, co je to tam? Kde? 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 A vyměníme na obyčejné lízo. A to je moc dobré. No dobrá, když dobré, zkusím udělat z modeliny burger. Vezmeme různobarevné maso a pokládáme housku. Jaký humus? Jak ho můžeš lízat? O, no jo, není to nic moc. Další kolo a v něm se konečně na teda usmálo štěstí. A nebo? Ani moc ne. Marmeláda s okurkami? Nakládanými? Fú. Ano, to je veselo. Kdo bude první? Emma bude první. Oj. Pomoc. To je humus. Ne. Yes. Nedotknu se toho. No dobrá. Andy. Yes. Tak, tak, jsi nádherný. Proč nic nevidím? Emo, to bylo hodně vtipný. Zdá se mi, že se vám toto kolo zalíbí. Co? To nechápu. Super. V čem je podraz? V ničem. Tak, všechno je v pohodě. Voní hranolkami. Jo. Počkej, je to jedna podmínka. O ne, to se nemůže stát. Ale může, může. Vezmeme mixér, dáme do něho jídlo. Nejdřív burger. Posypeme hranolkami. A nakonec...
Zalijeme vše kolou. Zavíráme a mixujeme koktejl. No tak, dětičky, kdo chce být první? Koktejl z fast foodu, to jste určitě neskoušeli. Emo, zkus to. Já se teď pozracím. Tede, teď ty. Není to špatné, vlastně dobré. Já s dovolením vypiju všechno. Jak výtečné. Děkuji, Mrs. Green. A konečně finální kolo. Teď budou muset všichni lízat. Zajímá mě, co? Pojďte, podíváme se na to. Zmrzká? Z čeho to je? Z tohodle. Bereme vše, co popadne pod ruku a kydáme do hrnce. O, fu. Mícháme. Rozléváme do formiček. A dáme zmrazit. Hotovo. Já nemůžu. Zvoní, hurá! Zvonek zachránil nás. Naschledanou, Mrs. Green. Kam jdete, hele? My jsme ještě neskončili. No dobrá, uvidíme se ve čtvrtek. Jak snad se spí? Jasně, Popolko, budu tvá kamarádka. Nepřibližuj se ke mně, ty zakletý. Nechci dělat domácí úkoly, mami. O, čokoládka mňam. O, ale ne, budík. Nech mě ještě trochu spát. Jen 5 minut. Ach jo, co je to za smrad? Hoří tu něco? Co? To je můj telefon, on hoří. Jak budu bez něj žít? Cítím, že se něco pálí. Zápach spáliny? Co? Co se děje? Hoříme? Jo, dobrý ráno, Mary. Wow, co se to děje s mojí rukou? Cítím sílu vody. Zkusím to. Wow, to je fakt hustý, viděla jsi to? Co je tohle? Rostliny, ty no, co děláš? Nechte toho ticho, chci ještě chvíli spát. Cože, co se to děje? Proč jsem v liánách? Páni, tady botanický sad, to jsem udělala já. Moje ruka. Mami, já mám sílu země. Holky, já chci spát, co se děje? Ty no, chceš pomoct? Aby byla upřímná, tak ano. Páni, co to mám s rukou? Cítím sílu vzduchu. Tyjo, Grace, pak máš sílu silného větru. Nech toho, všechno už je dobrý. Mala mě to odfouklo, ale děkuju. Jo, musím zapracovat na ovládání. Tak a je to. Vstáváme, holky. A gratulujeme vám. Každá z vás mohla dojet svou sílu. Linda ovládá oheň, Grace duch, Mary ovládá vodu a Tyna má sílu země. Tak, holky, musíte se dát do gala. Čarodějky musí podat na 10 bodů z 10. S kým bys měla začít? Yeah! Ah, chci být první. Mám nápad, jak mi moje síla může pomoci. Čarodějky by neměly nosit brýle. Už ji nepotřebuju. Konečně budu nosit kontaktní čočky. Oj, nejprve jsem měla jí čočky a pak rozbít ty brýle. Našla jsem je. Tady jsou. Tak, zbývá se jenom nasadit. Zní to jednoduše. Tak, opatrně.
Wow, jste tak jasný a přesný. Vidím se lépe v zrcadle. Ježiši, to je bylo lepší nevidět. Modřiny, co jim může pomoci? Jasně, mám sílu vody. Ta mi určitě pomůže. Tak. Hotovo. Pači pomáhají proti tým kruhům pod očima. Hurá, to se povedlo. Už jen jim udělat domácí úkoly až do noci. Teďka pojďme vrátit mou kůži zpátky do zdravého stavu. S tím pomůže kartáček na obličej a čistící pěna. Nanesu pěnu na kartáček a začnu si masírat pokožku obličeje. Tak, ještě tady. A tady trochu. A tady taky. Super. Teď se umeju. Už teďka cítím, jak se moje pať raduje. Tak, teďka se sundám pači. Wow, to jsem opravdu já. Já jsem v šoku. Efekt je úžasný. Jak se mám pomoct já? Akné. To je můj největší nepřítel. Nevím, jak se jich zbavit. I když... Pamatuji se, že mi biologie brali o léčivých vlastnostech rostlin. Mám sílu země, takže si můžu vypěstovat rostliny, které potřebuju. Namíchat se si šťávu a získat masku proti akné. Věda frčí. Zbavit se akné, to je můj dávný sen. Doufám, že se mi to povede. Vezmu si roznové víno, okurek, citron a kiwi. Všechno musím nakrájet, aby si snáze vytekla šťáva. Hotovo. A teďka musíš nepotřebné ingredience rozmixovat v malém mixérku. Kdybychom v chemii rábili pleťové masky, lekce byla mnohem zajímavější. Doufám, že se mi všechno povede. Tak, teďka na to dám víčko a můžu to rozmixovat. Hurá, vypadá to, že to funguje. Tak, musím si nechystat speciální formu pro vytvoření masky. Hotovou směs nalo do formičky. Všechno rovnoměrně rozdělím, aby toho bylo dost na celý obličej. A čekáme. Jo, už stuhla. Honem se sundám brýle a dám si masku na problematický obličej. A nebudu ztrácet čas. Vždycky jsem pranům tak otekla, takže potřebuju váleček. Wow, já už mám akné. Můj obličej je tak krásný. Fuh, ty na to nechala svou masku. A co kdybych... Co? Co to mám na nose? Černý tečky. Jak je odstranit? Síla ohně. Jasně. Potřebuju uhlí. Prý to pomáhá. Hotovo. Teď si musím taky udělat masku. Uhlí dám do hmoříře, abych ho rozrtěla na prach. Tyjo, to je jednodušší, než jsem si myslela. Síla ohně mi opravdu sedí. Cítím takový nával síly. A je to hotové. A teď si vezmu hustý krém. Ten se bude hodit. Do uhelného prachu přidám trochu krému. Až jen do důkladě promíchám do správné konzistence. Už se vidím bez černých teček na nose. Hotovo. Teď ji nanesu na nos a zakryju všechny černé tečky. A pak chvíli počkám. Hustý. Oj. Proč mám tak žlutý zuby? To je hrůza. Aha, já vím. Chce to zubní pastu a kartáček. Tahle vychytávka se s žlutými zuby určitě poradí. Wow, už cítím, jak jsou zuby každou chvilkou bělejší a bělejší. Tak a je to. Moje zuby jsou prostě sněhově bílé. A maska už zatuhla. Buáni, černý teček jako by nikdy nebylo. Všechno je super. I když počkat, co je to s ním obličejem? Síla vzduchu. Ty mi určitě pomůžeš. Udělám si malý studený peeling. A moje pokožka je tak hladká a krásná. Já mám jedno obočí. Musím to napravit. Zrovna mi tu zůstalo trochu deplačního krému. Teď se zbavím všech nepotřebných chloupků jednou provždy. Tak trochu dám sem. A čekáme. Mala bych zapomněla na náplast. Přelepím ji na pastu, aby se dal snáze otrhnout. Tak, teď musím sebrat všechny síly. Nemělo by to moc bolet. To bolí! Grace, uklidni se! Grace, teďka odletíme! Páně, jsem teďka tak krásná! Vypadám prostě nádherně! Holky, vy jste ty nejkrásnější čarodějky. Moc krásný!
chce se nějak výrazně nalíčit. Aha, sílo ohně, chceš mi pomoct? Wow. Hustý. No, zkusím si dělat ohnivé linky. Wow, jsem neodolatelná. Ale chce to ještě trochu jiskry. Mám sílu ohně, musím zářit. Hotovo, zlata mi moc sluší. Posílám srdečné pozdravy všem. Modrá se vždycky hodila k očím. Lifehacky vždycky pomůžou. I s make-upem. Nádherné linky. A teď dodám trochu lesku mým rtům. Nádhera. A chápu, mému make-upu něco chybí. Tak. Sílo vody, potřebuju trochu gelu. A hodně, hodně vzpytek. Teď to zamíchám. Voilà. Povedly se mi skvělé gelové vzpytky, které budou perfektně ladit s mými modrými očními stíny. Vypadám prostě úžasně. Všichni ombliž mě uvidí. Zelená barva rozjasní mou pleť. To už je lepší. O, stojí tu mi něco chybí. A, jasně, řasy. Hned si udělám o něco hustší. Paráda. A, dostal jsem bláznivý nápad. To jsou krása sedmi krásky. Rozhodně mi v make-upu chybí. Páni, mám pihvetru sedmi krásek. Sílo země, miluju tě. A poslední úprava. Barva téhle rtěnky se skvěle hodí k mým zeleným očním stínům. Jsem neodolatelná. Kluci jim budou padat k nohám. Tak a co mám dělat já? Síla vzduchu měla pomoci. Jsi vzdušné a krásné linky. Páni, tohle jsem chtěla. To jsou nejlepší linky mého života. A ještě to chce nějaké perličky. Jsou stejně něžný jako já. Myslím, že každému spadne čelist, až mě uvidí v tomto novém vzhledu. Já jsem tak krásná. No, pokračujeme. Holky, vy jste ohromující. Každá je svým způsobem jedinečná. To je rozhodně 10 bodů z 10. Moje vlastně vůbec neposlouchají, ach jo. Chápu, kámo, já už se s nimi hodinu pohrávám. Žádný řebr mi nepomáhá. Jsem tak unavená. A, mám nápad. Moje vlasy jsou hrozné, ale síla vzduchu mi určitě pomůže upravit. Stačí jen trochu větru, aby se mi vlasy dali zvládnout. Wow, to je skvělý účes. To je něco jiného. Ten účes se skvěle hodí k mému vzhledu. Já jsem tak krásná. A, mám nápad. Make-upu mám perly, ale ne ve vlasech. Bude to skvělý detail, který nenechá nikoho stejným. Dám si sem a sem. Vypadá to skvěle. Wow, to jsou krystaly. Ty se mi taky hodí. Vlasy okamžitě padají působivěji. Líbí se vám? Podle mě je to bomba. A dám sem ještě další krystaly. Se neplase zářit jako princezna. Hurá, moc se mi to líbí. Po Graysoně vytrhne bouře, moje vlasy vypadají prostě hrozně. A, síla ohně. Ty mě pomůžeš. Wow, to je prostě ohnivý účes. Tyhle kudrlenky moc sluší. O, rudé lokny. Hrozně jsem ohnivá dívka, nádherný. Nic lepšího bych nemyslela. A tahle čelenka hrozně doplní můj ohnivý look. A moje vlasy, nemůže ani rozčesat. Jak z nich udělám ještě účes? A sílo vody, jsi tak nápomocná, jako vždycky. Voda je můj živel, takže ji neprosto věřím. Páni, mokrý styling. Předám pár mašliček. Tak, jsem roztomilá. A honem se podívejte na tynu. Oh, tyhle culíky mi rozhodně nesluší. Jasně, mám skvělý nápad. Stále mám sílu země. Takže chci na hlavě uhlednout džungli. To budete koukat. Jo, to jsem chtěla vidět. Ale udělám se je na celé hlavě.
Můj účes bude ten nejlepší. Uvidíte. Zbývá ještě jen chvilka. A hotovo. Zbývá jen krásně aranžovat. Takhle si vlastně zatočím. Ale něco tomu chybí. Sílo země, potřebuji tvoji pomoc. Chci doplnit svůj účes něčím živým. Ty, o tohle jsem čekala. To jsou krásné něžné květinky. Ty no, jsi úžasná. Mary, ty jsi prostě bomba. Lindo, ty rozpálíš srdce všem. Grace, jsi si tak něžná. Holky, svých pyžamek si musíte určitě zbavit. A navlíknout se do krásných šatů. A už mám nápad. Jednou jsem ve skříni narazila na úžasné červené šaty. Jo, to je ono. Ale vypadají nějak moc jednoduše. Na co budou šaty, když si můžu vzít sukni a top? Jdeme na to. Voila. Ale něco tomu chybí. Jasně, jsou trochu jiskry. Páni, to je hned jiná věc. Miluji tenhle potisk. A vrcholem jsou boty, ohnivé náušnice a přívěsek, aby všichni věděli, že mým živlem je oheň. Hotovo, jsem tak krásná. Co si mám vzít na sebe já? To není ono. Aha, mám nápad. Já si dělám vlastní šaty. Hotovo. Tyhle šaty dokonale ladí s mým make-upem, že jo? Sílo země. Můžeš dokončit mou image? Jo, květiny mi chyběly. Vypadám jako rozkvetlá jarní louka. A ještě jsem krásné náušnice. Přívěšek sedmi krásky. A sytě růžové boty. No co, vypadám jako princezna? Myslím, že 100%. To vypadá nudně. Napadlo mě fakt něco skvělýho. Síla vody mi pomůže vytvořit jedinečný outfit. Chci proměnit obyčejné bílé tričko na tričko vodní víly, ale toho musím obarvit. A je to velmi jednoduché. Tričko musíte zatočit, sázat gumičkami a ponosit do barvené vody. Já chci, aby moje tričko bylo modré, takže voda je modrá. No jak jinak, je to moje oblíbená barva. Ty jo, podívejte se, to se mi povedlo. Teď se ještě vezmu krásné botičky. Modré náušnice a přívěšek. Mně se zdá, že všechno vypadá super. Já jsem se je tak krásná. Nikdo nemůže mít lepší image než já, takže já si ušiju vlastní šaty, které budou znázorňovat moji vzdušnost, lehkost a šik. Nebo nebudou. Ach jo, nic nefunguje. Správně, mám sílu vzduchu. A ona mě cítí na 100%. Wow, to dopadlo ještě lépe, než jsem se představovala. Tohle jsou ty nejlepší šaty mého života. To je nádhera. Vypadám jako opravdová princezna. Tahle nádhera a vzdušnost krásně vystřihuje moji osobnost a mám úžasnou sílu vzduchu. Poslední úpravy a je to. To je krásný mráček, co? Hotovo, jsem úžasná. Wow, ty je síla země, jsi okouzlující. Linda je síla ohně, jsi kouzelná. Mary je síla vody, jsi roztomilá. Grace je síla vzduchu, jsi úžasná. Holky, práte úžasně. Kluci už si chrásek šílí. A holky jim závidí. Jojo, nezdá se vám to. To jsou ty šprtky. Ale teďka, to jsou královny krásy. Holky, získali jste se jich srdce. Ty jsou tak krásný. Hej, za co? Co pak budeme dělat v prvním kole? Je to velmi jednoduché. Mám hlad, tak si dát sladký sendvič. Snadný. Budeš to mít. To zvládne i dítě. Když už mluvíme o dětech. Každý z nás miluje sladkosti už od dětství. Suzy proto přišla se skvělým nápadem. Udělat sladký sendvič. Sendvič s nutelou. Že z toho bude opravdu moc a moc nadšená.
Ježiši, celá jsem se o tý nutele zamazala. No tak to už stovači, nemám moc času. Fuh, super. Babi, co to děláš? To je nějaká srdavná metoda. Vždyť je to toustovač. Ach, ty vaše technologie. Nikdo neosmahne ten chleba líp než já. To je vůně. Je čas na arašídové máslo. Trocha babičiny marmelády by také neuškodila. Tak, teď to hezky rozmažeme. To je krása. Proč je to cítit spáleninou? A, Suzy, to je tvůj robot. Je to toustováč, nevím, co s ním je. Musím ho rychle odpojit. Zdá se, že se toustu nepovedli. Ach jo, to čas asi nebude chutnat. Co to pro boha děláte? Nevíte, jak se dělí opravdu skvělé tousty? Stačí trocha strouhaného síra. A několik pestrobarevných barviv. No jen se na to podívejte, to je nádhera. Ten sýr je úplně červený. I modrý, i fialový, i zelený, oranžový. Wow. Tadám, podívejte se, jak je to krásný, ale to není všechno. Tousty se musí ještě upéct. Dělat to na pánvi je nudné a vůbec ne chytré. Něco jiného je to dělat nad ohněm. Jsem ochotný udělat cokoliv pro výhru. Překonat zimu. I ještě větší zimu. I žár. Konečně jsem tady. Hotovo, Jess. Je čas vybrat vítěze. Začneme prvním sendvičem. Vypadá líp než ostatní. Pane bože, ten sýr se tak táhne. A je tak výborný. Je to opravdu dobrý. Ham? Tak, podíváme se, co tu máme dál. Co je sakra tohle? Fuj, hnus. Ble, chutná to jako uhlí. Ale tenhle sendvič je právě mnohem lákavěj. A voní mnohem líp. Mňa, babi, vyhrála si. Děkuju, Jess. Věděla jsem, že mě miluješ. Teď chci palačinky. Vynikající palačinky. To je moje parketa. Ani nedoufejte, že mě porazíte, dětičky. Nikdo neumí palačinky dělat líp než já. Je čas udělat si těsto. Babi, ty si myslíš, že nemůžu dělat těsto? Umím. Stačí všechno nasypat do jedné hluboké mísy. Takhle asi... Ach jo, nejde mi to. No nic. Dopadlo to. Skvěle. Proč se to dělá tak složité? Vždyť je tu mixer. Pomůže mi to těsto posadně rozmixovat. Oho, wow. Já nevěděla, že je tak rychlý. Jak ho teďka z toho těsta dostat? No tak. Pryč s tím. Hloupá technika. Suzy, vzdala ses velmi rychle. A mě už jen zbylo udělat palačinky. A myslím, že jsem v tom legendární. Ona tak hezky voní. Zbývá už jen přidat máslo. Jej, omlouvám se, vás ušpinil. Dívejte se, učte se, jak mají vypadat opravdové palačinky. Nesmíte zapomenout na vzhled, víte? Tak, to budete koukat. Tak, očička, pusinku, obličejíček. Paráda. Tadám, během několika sekund jsem povedla perfektní kopie Hagi-Wagi, ale jedla. A já nemám jinou možnost, než použít něco hotového. Třeba chleba.
ale musíme zbavit těch kůrek. No, koukejte. Tak, dáme tu šlehačku, aby to vypadalo jako palačinky. Uvidíme, co z toho zejde. Tadám, Jess, je čas hlasovat. Wow, to je palačinko je tady hlavy Huggy Wuggy. A mimochodem je docela dobrá. A co je tohle? Vypadá to jako obyčejný bílý chleb. No, jo, je to tak. Ne, to rozhodně nejsou palačinky. Ale tady ty velké palačinky naopak vypadají výborně. Jo, tohle je jasný favorit. Už dlouho jsem nejedla nic lepšího. Děkuju, Jess. Víš, že palačinky jsou mojí silnou stránkou. Tentokrát se chci dát na oběd výborné špagetky. No jo, uděláme to. Co dělají? Zase na to jdou těžkou cestou. Já myslím, že všechno mnohem jednodušší. Proč něco vyrábět, když v obchodech prodávají hotové nudle? Otrhneme víčko. Zalejeme omáčkou. Nasypeme koření. A stačí zalít roucí vodou. A jak krásně voní. To není vůbec dobré. Zato špagety z párky, to je hned něco jiného. Vynikající a originální. To budete koukat. A často určitě bude moc a moc chutnat. No, vidíte tu nádheru? Hezký, co? Co to dělá? Říkala jsi, že to máte originální? Nuda. Ale udělat více barevné špagety? To je opravdu originální. Na to si musím udělat vlastní špagety. Je to těžký, ale pro výhru jsem ochotný udělat cokoliv. Mám na to dokonce speciální mašinku. Tak. Naděláme špagety. A teď už je stačí uvařit. A jistě, že nesmíme zapomenout na omáčku. Jess, vyber si. Oj. Jess, o, neboj se. Ten stůl je čistý. Ochutnám to. Začnu s tímhle. Já jim říkám kudrnaté špagety. Je to jako obyčejné čínské nudle. Čekala jsem od toho víc. Nic moc. Tyhle barevné špagety už naopak vypadají slibněji. Zkusíme to. Jo, to už je hnedka jiná věc. A zbývají poslední. Páni, to je originální nápad. Mám moc ráda párky. Tenhle talíř spagety nejlepší. Děláte si srandu? Mě už to fakt nebaví. Haha, jsem nejlepší. Dostala jsem chuť na něco sladkýho. Chci lahodný mafinek. Žádný problém. Udělám to. Dortík, jak to vůbec dělá? Babi, možná mě to naučíš? Mám tu velmi drahý stroj, který mi pomůže udělat těsto na tenhle muffin. S ním je to všechno mnohem zajímavější. To budete koukat. Tak vejce, mlíko, mouka. Tohle zaklopíme, pustíme to. A jedem! To je rychlost, co? To koukáte. Ty můj miláčku. Tak, těsto si jenom do misek. A přidáme trochu barviček. Na krásu se nesmí zapomínat. Vidíte, to je nádhera. Teď si vezmu formu. Nalejeme do ní těsto. A můžeme to poslat do trouby. Vítězí mám definitivně v kapse. To ani náhodou. V žádném případě. Já udělám keksík s lahodnými jehodami.
borůvky a jahody mu nej každý. Určitě přidám i trochu čokolády. Tak. Teď jen musí počkat, až to bude hotové. Tadám! Wow, to bych nikdy nedokázala. Musíme si něco jiného. Tak, dám na to barevný krém. Já výbornou šlehačku. Jasně. Proč nepoužít tyhle sušenky? Teď je zaleju karamelovým sirupem. A pak z toho všeho udělám dortík. Snadný. Já myslím, že to není tak špatně, to vypadá, že jo? Uvidíme. To se brzy dozvíme. Začnu tímto barevným krasavcem. Je tak krásný a dobrý. A je barevný uvnitř. To je velké plus. Wow. Pokračujeme dál. A v téhle babovce je mnohem více náplně. Ale je trochu tuhá. Co to sakra je? To je ohavnost. Fuj. No, vítěz je jasný. Barevné a dobré košíčky mi chutnaly nejvíc. Konečně, viděl jsem, že já porazím, jo! No, to máš! Je tu někdo? Wow. Trochu se bojím. Nové tenisky, bál jsem se marně. Takové mi sedět nebudou. Moje bota je určitě pravá a tvoje je falešná. Přesně tak, to je štěstí. Našel čemu se radovat, zamysli se. Sladká bota je mnohem lepší. Jaká spousta krému. Mňam. Tyjo, v ní je celý dort. Jo, a je božský. Nešahej na něj. Zbylo tu trochu krému. Aha. Teď ho s ním celý. Co je to? Ponožka? To je nechutný. Dobrou chuť, Betty. Už to nechci. Podívej se sem. Tohle jsou ty nejmodnější tenisky na světě. Musím se zbavit svých starých. Je čas se vyzkoušet. A padám. Nic, v pohodě. Moje noha, vypadá to, že jsem si ji zlomil. Jsi tak směšný. Wow, růžový kartáč na vlasy. Nechápu, čemu se raduješ. Protože se teďka nebažím sladkým. Nemýlala jsem se. To není fér, já chci sladký hřeben. Páni, nový účes. Dlouhé vlasy? Odkud? Ten kartáč je předek šílenství. Páni, jaké máš kudrlinky? Můžeš mi udělat to samé? Prosím. Dobrá, vydrž. A tenhle dort se zabírám pro sebe. No co, slušíme to? Ten kartáč se mi zasekl ve vlasek. Pojď, pomůžu ti. Povedlo se. Ne, to ne. Jsem plešatá. Vždyť jsi chtěla novou image. Pojďme konečně zjistit, co budeme mít tentokrát. To je nachos. Musíme zjistit, jaké jsou skutečné. Hurá, mám dort. No a co?
Moje načo jsou taky super. A kolik jich je? Mňám. Jo, skutečný dešť. Nebídni si. A já mezi nimi zkouším tvůj dort. What? Hned to vrať. To určitě. Tak pozor. A co to je? Perfektní zásah. Pokračujeme. Ach ne, zase jsem v pasti. Pomoc! Mám tě. Teď mě budeš muset vrátit můj dort. Dej mi aspoň kousek, prosím. Pozdě, už jsem všechno snědl. Naschledanou. Burger, to je štěstí. Souhlas, máme fakt kliku. Ještě jsem si sebou vzal sírovou omáčku. To bude mega dobré. Budu se oblizat až za ušima. Betty, to je top. Myslím, že jsem pěkně posvačil. A ty nespěchej, něco pro tebe mám. 3, 2, 1, voilà. Kam se poděl můj sladký burger? Vidím, že se ti moje triky moc nelíbí, ale já jsem z nich naprosto nadšený. Teď je ten burgerový dort můj. Všechno jsem udělal schválně. Já ti teď ukážu. Ne, Betty, ne. Už to víckrát neudělám. Jsem ráda, že jsi vše pochopil. Konečně ten sladký burger u jeho pravého majitele. Páni, jsou tu čokoládové lupínky. To je teda třída. Zajímal by mě, co tam je. Pojďme se podívat společně. Pádi, to je iPhone. Jasně. Co je to? To je budík. To znamená jediné. Ty máš skutečný iPhone a já mám sladký. To je nefér. Sleduj, jak jím. Oh, něco mi zvoní v hlavě. Vypadá to, že jsi spolkla hodiny. Díky, že jsi to zastavil. Můžu pokračovat. Au, to bolí. Proč jsi snědl ty agresivní Angry Birds? What? Protože musím zkusit všechno. Jaký lahodný dort. Dejte mi ještě kousek. Nevěděla jsem, že to tý polštáře. Dej mi to. To je můj dort, nech ho. Nutně potřebuji budík. Praskne mi hlava. Promiň, musela jsem tě zbudit.